Tak jsme na místě činu. To je nějaký rozmazaný to video, sakra. Moje, můj syn, moje dcerunka, Ozíček, Kája, kde máte Rozárku? Ona nepoletí. Ne, ona je jo, ona se bojí, jo. Jo, ty babi. Hele, tu buchtu si můžeš vzít rovnou do auta, ať na to nezapomenem. Šikulka. Čí se na patě. No. No. A on jeden krouží a za chvilku tam budeme i my. Letiště Lada, Česká Lípa. Hnedka po chřipce se hezky poletím. Hej, pozor, tu zakázal. Je náš tam pilot. A počkej, my jsme si telefonovali? No, ty jsme volali, jak se rušil ten minulý let, minulý víkend. Jo, jo. Jdeme na to. Letíme. Jdeme. Do nebe. Dětičky. Startujeme. A ty jsi bydlela někde tam pod Čebrem, ne? Nebo tam si pracovala? Jo, jo. Ale chtěli jste Skalice, abych to nepoplet, jo? Skalice. No. Tam na Břiště. Thank you.
nejkrásnější. Úplně nejkrásnější. Nezvyk, vy. Lucinko, to by nebylo dobře. Taková tam nemá, vůbec mi to nevadilo. To je zase něco jiného trošku, tady to jako jí pořád no, pohupuje. Uvodně toho, no. No. Co ten Michal s tím bokem? Ale znáš Michal, ale... Tak to máme za sebou. Pohřibkový let. Pěkně jsem se potila, ale byla to nádhera. Vůbec jsem se nebála. Jako v autobuse. Bylo to krásný. Děti se mi tlemějí, že si to všecko točím, ale... Natoč to a pošli to Petrovi rytímu. Jsou to Šeškové. Ahoj všichni.